LL Cool J na 25. A mě už to běží. To se máš. Já ještě píšu na ksichtovku, že Dva mě už to... dva, dva. Jdem. No jo. Naivo. Takže pak máme CS. Co je to za zvuky? To je Tukan. Tukanové zvuky. Já prdím pusal. Hej, CSko, funguj. Tohle je překrytí. Takže stále tady mají. Tak zapínám. Ano, opravdu. Myslím to vážně. Ne, nemyslíš, že bude dělá. Myslím. Takže stále tady mají. Tak zapínám. To bylo, Kubi, nemožná moc brzo. Spíte zkus, až tam budou lidi. Ne, chceš si zkoušet, Kubi? Jde taky streamovat. To. Tak já to tam hodím, až tam budou na ti lidi, no, to je... No, takhle to je tak pro mě, víš. Regulárování pozván hry. Ty jsi podváděl. Já jsem hra, když si to nebyl, jsem ti to psal, kdyby si někdy četla, co ti píšu, tak bys to možná věděla, ty vole. Jak vybytečný. Kdo se někam pozval, jo, tady? Musíš sám, ona to neumí. Díky, já jsem vás pozvala. A já vím, tak jdem, ne. Proč se mi ukazuje na ten? Já zapnu a vypnu hru, jo, ne to bude. Tam máš nějaký lidi, Bruni? Se přišli podívat na mě určitě. Jo, všichni chtějí vidět Tukana. Zdravím všechny, co se přišli podívat na mě. Velice no, mě ty to hlavně těší. vlez do hry, ty. A duševně mě to naplňuje. Doufám, že nechodíte koukat na broni, že to byste pak u mě klesli. David kompeťáků musím ještě vyhrát, aby mě to dalo rank. Tak jedem, Pál, jedem. Se odehrá jenom jeden. Můžeme prdelky. Kubíny, tvoje prdelky je připravené. Chudák Kubín bez ranku. Dělej pusto. Já to přežiju. Ty možná. My ne. My hrajeme s tebou, víš? Vám nic jiného nezbývá. Nezbývá, než to přežít. Hej. Hra s Kubínem, ty vole. To je sen všech. Nech to, on tě zabiju zas. No, ty vole. Ty, je s Kubínem, jestli to uděláš ještě jednou, vole, tak to líbím narovno. A nebojte buzeranti. Ty jsi buzeranty, buzeranty. No, Brundy barva, vole, jestli si neklikl. Já klikl jako první. Jako minule. Hráči, hráč Brundy bar 86. Nepřijal. Nikolajve, ahoj. Jak to je? Aha, já jsem zapomněla, proč jste mi to neřekli. Pardon. Jsem to měl připomenout. No, určitě. Teď jsem to udělal.
A byly keci. Jsem přežraný. Mě to ty. Co mám říkat já? Vole, ty si dá jednu pizzu a ještě jsi si o ní podělala určitě s tímkou. Já ani nedojedla. No, vidíš ty vole. A ještě půlku z ní si určitě někomu dala. Půlku na jeden dílek, to už jsem nebyla. No, vidíš, to je pro mě jako kdybych někomu dal půlku. Stejnou ochotu mám při rozdělání. S mužem určitě. Ale byla dobrá. Jo. To tam byl s chlapama Brundě, jo? To je jasný, že ne se ženskýma. Zacpeš ještě něčím, ale slyším. Bombonema. Dobra, a prej jsem plná. Tak bombony nejsou jídlo. Tak už bychom mohli jít hrát, pánové, co kdyby ty boti šly do prdele. Jako po té pice jsem byla tak přežraná, že už jsem si nedala ani kafe. Ty vole. Je mi tě líta. Ale za to si ho dávám teď. No. Evidentně se s vámi nepřejeme. Že ti to vydrželo minutu. Dobre. Kruci, já chci, aby umírali. Po nich musíš střílet, Lukane. A když oni umírají. Z tohoto důvodu. Ale já chci, aby Brudy bar nebyl rychlej. Hele, Spinter se určitě zase někdy bude, akorát... Nebude. Kdy? Nikdy. Možná třeba v neděli. Nebude, já budu pryč, čau. No, to nám nevadí. Budeš to je tvoje chyba. Tak budeš hrát s Kubínem, no, sama. To je odměna. Já bych se nabízal i Kafka. Kubínem a Kafka. Dream Team. Kafka to hrál už několikrát, takže vím, že ten něco doveze. Já taky něco dovez. Co? Je to šla. Jo. No ty jsi mi tam mrbila. Jasně. Tam dělají kraviny, já jsem se tady musel stejit na ten materiál. Moje pistolka. Kde jsi to? Oh, ty vole vyzírač, už to začíná ty vole. Tak já potřebuji ranka pnout, chápeš? Jo, tam v předevře. Ve ten bot by mohl vypadnout jako. Ale bo. No, super, tak jsme 5 minut čekali na hovna, děkuji. To je třeba blbě. Já nechápu, prostě ty časy to neskrátí, jako. Kurva, jak někdo počítá, že na tom počítá jedině 1+1. A ještě tomu dělá problémy, ty vole, tak asi ne. On má nick bot. Ty bude nehrát, jo, aha. Bot Rusia, nebo se odlognul. To je dement. Nevím, ale tak jako. No kdyby se odhlásil, tak by nás to nepustilo. No ne, tak musí se, jo, pravda, když se přihlásí a odhlásí, tak to nepustí. Pojďme Bčko všichni. To jsi řekl, jo. Nebourala do zdi. Tak asi proč bych to říkal, tak to asi můžu říct, čas má takovou katkám do bomba, jsme random, ne? Tam týka lidí je retardů, vole. Aha, tak to nebude bot. Approved. No, já plantuju mě kryt a slant prdá, kdy nesmím ho zvíhat. Jsou na šartu. Sebe, ale. Ale tam hodně. Ty jsi v katech, Brundi? Tak vypadni z kat a pojď na plant. No já se snažím. Utíkej, vole, dozadu, ne? Couvej. Já drž hubu. Ty drž hubu, vole. Jeden byl na midu. Ty přišla pozdě, 5 minut. Hej! Ty tak? Tak já uteču k vám a vy mě necháte zabít. To je za ty blbý keci. A sklapni. Co je? No, tu kane, čer. Co? Co mi chceš dát? Pistol, jo. Ne, bombu. Tak aspoň něco rozumného uděláš, když je to neumíš s ním, tak... Nikolajeve, když já tak nějak komentátora nepotřebuju. Já jsem komentátor nejlepší. Ale... Brndě, já běží zase někam do prdele, aby kecala se nespavnou. Jeden lemur běží na mid, další na long a já jdu sám bombou. Tím sledě, mě dal hlavu hned na poprvé a pak dá hovna. To znám.
No pěkně klidně pojď hrát, jestli chceš. Na longu se. Taky ty byla taky chce hrát s náma. Nevím, ale je v chatu. Říká ty vole Kubín a Tukan, ještě že nehraju. No tak, pěkně pojď ke mně na stream, já streamu taky. No tak, tak moment, jako. To budeš vidět, muset stíhat oba. Myslíš, že vidět pořádný skill? Jo, skill, aha. Já kdybych chtěl vidět skill, tak nechouká na brondě. Jenže proto to říkám, ať ke mně, že jo. Tak, tím spíš. Jsi na mě ošklý. Nejsme ošklý, ale my se co po mě střílali. Že jste mi ukradený. Hej, Bčko, do píč. Sakra. Já jsem si zase kouká zasraný mobil na stole, ty vole. Peti si uděláš svůj stream a máme po srandě. Terorista, děkuju. Hele, klidně pojď hrát s náma na další hru. Mám tady Kubín, taky žádný rank nemá, tak je to jedno. Minule jsme měli toho bonusa, jak se jmenoval. Měl zelenej to. Zelenej. Myslíš toho Nika? Já. 2D music. Hrál jako Brundia. Kde jsem měl. Ten Bčko ne, asi dělá má asi od prsku. Hovno, tam šel jeden, tak to nepovětím. No tak jasné, a vyjdete z bombu. Víte, že máte jít z bombu jenom pro jen. Bomba má jít s námi. No jasně. Bomba se má bát, tak má držet. Já vám bomba má zkazuje, že nemá skrém. Na mě zbyl jenom jeden, jo, co? Ty vole, to nemá nejvíc skóre. Máme jenom dvě hvězdičky. Takovej noob. Jo. Co, já ještě neumřel, vy jste noobové. Já jsem se na to CSko těšila celý den. Protože když nevíš, jak se chodí, tak se těžko umírá. Já musím jít ten skill. Tyhle Kubíne, krásný granát. Víš, to byl pro tebe. Tohle z komu tam hýždá dát Tuka, ne? Já nevím, tobě. U mě na mobilu. Hej, kámo, u mě volá. Hej, tamhle je ten Lotrus. Je, to je můj spoluhráč, kdo to byl? Tady kámo. Kdo má bombu? Nemám. Prostě ten čulínek už je to žlutý retard. No je proto, že jsme tam byli 4, já jsem byl prostě... Ale on je lepší než já, ten retard. Je lepší než ty brzy. Ne, ne. Na začátku nestačili jsme dát killy. Ale jinak jsme všichni lepší než ty. Ještě s tím, vůbec to nemůžeš. Kam jde bomba? Hele, ta hra hází náhodně nějaký kraviny. To ne. Není za to, že máš nejvíc eliminací, nebo... Ne, to je náhodně úplně. A nebo máš, že když dáš level up, jakoby u té hodnosti, tý druhý, tak máš napsáno, že tam dostaneš něco za to, ale to se dostaneš vždycky náhodně. A hlavně to vždycky hnusný. To se bylo. Dneska padla SK víc. A viděl jsem jednomu týpkovi, jak mu padla fakt hezká věc. Dneska. Tak, kdyby někdo nepochopil tady Kubínovou reklamu, tak můžete koukat na oba zároveň, na mě i na Kubína. Já myslím, že to lidi pochopí, no to nepůjde. Ale hej, kdyby si plant lábu v rundě, tak by to bylo velice významný posun. Ale já se chci zabít tam to. Velice významný posun. Ty jsi ho sežral. Příště plantuj, vole, a dostaneš body aspoň za plant, ne? Neříkej mi, vole, nebo tě zabiju. Zase máš víc bodů než za to. To máš říkáš vole často. Ona ale může, chápeš? Ok, zapínáš Kubína, jo?
Já tak půjdu ke Kubínovi. Jo, pojďte všichni ke mně, to je to s ní nejlepší. Jo jo, tak koukejte všichni. Jo, ten to tam hodil, to ten smoke, vole, tak ho sejmu normálně. Kuráka. A bombu necháte na spawnu. Bomba jde? No bomba šla do prdele, když byla na spawnu. Jo, ty fuck, já to udělal. No, vole. Doufám, že ten na B. Byl napravo, jak jsem tam byl já. Ah, jo, že vole, situace se mění každým okamžikem. Musíš se trefit. Ježiši, ty jsi takový pako, ty vole. Ten byl hodně levej. A tenhle... Ten byl hodně přesný. Ta rána, jo, byla, jo, fakt, jo. Ta rána byla fakt dobrá, to musíte vidět. No, AVPčkem myslíš? No tak sorry, blindshot AVPčkem se má kdy podařit. Doufal, že má větší skill, tak ho by musel zabít na one hit, už ho neměl, to bych rovnou zapisal. Tvoje ještě jedno, tvoje. Problémy. Proč smoke je mi to? Když že jsme ve výhodě, máme lepší gear. On musí hodit smoke na mid, i když ví, že oni AVPčko asi mít nebudou, ne? Prohrál. No tak kolu, co kdyby. Tady taky zasmokovaný všechno. Ty kráso! Kdo ho zabil? Pod plant. No. Čau. La. Prem. Kam prem? Na B asi ne, jsi tady. Jo, Nikolajevi, jak se daří. Nejdu na B, jdu na Ačko. Ty se šumí. To Ačko nezvládej a Bčko se nám neodstřílem, když vím, jaký zázrak jste tam předvedli minule. A oni na Bčko ani nechodí, jej. To je piči. No? To bylo co za chvíli. Jdou vrata. No, co bude vyset, no. Kdo to tam kropí, Kubíne, zabijte vrata, zabije. Jsou mrtví, dobrý. Já jsem chtěl, abych tam do těch vrat udělal díru, když tak já podívej. Sakra, kudy to chodíte, já nikdy nikoho nepotkám. Dívaj, tam je nevylez, kurva. Je ve vratech. Když se podívat, kde je Kubín, oni tam chodí za ním, víš. Hej, kámo. Aspoň jednoho jsem se našla. Ne, to, aha. To byl on, promiň. Já to nebylo on. Zigzag zahazuje skvostné zbraní. Jestli to ještě jednou smoukne, tak ho zabil. Jasně, že to uděláš, tak si jim nevím. Ne, nesmoukuje. Hej, Kubíne, co děláš? Snažíš se trefit díru ve vratech a asi 6 střel těch svých 5. Víš, že to nevychází, to říkám na schvál. Šli do těch vrat, jo. Tak se k tomu postav, to musím říct, že nech pan dělat. Op. Chce by někdo kryl záda, asi ne. Kry se sám. Okay. To jak to, že zase nemám hvězdičku já? To jsi šnup. Dáváš nejvíc skill. Jde. Kam jdem, Brudě? Řekni, máš bombu. Nějakou taktiku. Ne, Brudě, kam jdem? Bčko, ne? Jo. Jdem Cčko, pojď Cčko, Brudě. Tak já jdu radši na D. Yeah, sorry. Ale. Brudě, zprasťák. Víc řekla. Nechtěl, pardon. Hej, je tam na Bčku týpek. A já jsem hezky vyflashoval. A týpek tam doběhl a zabil je. Považuji za velice, velice efektivní způsob. Kubí nebyla, tam nechodme. Projít ten ty kolem hlavy molotov a ty jediný, co uděláš, že tohle.
Jsem si zastavil, ty vole. Oh je, katy, oh katy, je. Katy. A je můj. Já už jsem musel dozad, ne. Já si chci někoho zastřelit, tak mě to nebaví. No, jako mohl bys. Tak jako, a promiň, ale když se nedostanu k výstřelu, tak se dost blbě hraje. Ale bot Irvin nemá ping. Tak se to zná bot. Tady. Díle. Kráso, tu kane, ty jsi taková lama normálně. Já jsem to tam zlamil, že bych si dal facku. A oni je taky. Ve třech mě zabíjeli asi dvě. Ty čtyři. Prvákáčko. Teroristo, já myslím, že policajti to chvíli přežijou, když tě budou mít ve svých řadách. Ne, přežijou. Proč jsi si koupil AVPčko do prčic? Do já, proč jsi nekoupil AVPčko? Srpem, který leží na zemi. Já nechci. Tam máš nějakou zbraní pod sebou, Brundio. Je, Brundio, drop, ty vole, Brundio, prosím tě, ty vole, máš 400 zbraní. Mám moc paní, nevím, co s ním. Já jsem tam koupil granát, já jsem. Máš jeden granát, který jsem tam sebral a po někom. Ej, běží na long. 53, 2. 2 jsou. Jo, jdu, jdu. A jeden je minus 53. Postav se dva. Jeden, druhý, dobrý. Hej. Nahejtovaný od Brndy, to musel být velký omyl. Jo. Ode mě, no. Ten jeden aspoň. Ode mě no, ne, já jsem tady měl jen jednoho. No, jeden tam měl Brndy bar 86, jsem měl asi. Blbost. Já, tyba, držu, já potkal jenom jednoho a toho jsem zabila. Tak já nevím, co to byl za zázrak, ale. Je. Jsi udělal pak granát, ne? Ne. Tak nevím, jsi divná prostě. Jasný. Hej, hodili granát. Já nebyl. Já vím, hodili granát, říkám. Měl se 71, no. Ale budeš mít jednoho. Tak jdu s Kubínem a stejně nikoho nepotkám. Tohle máš, na CT spavno je Kubíne, vole. Au, au, au. Ne, nechoď tam Kubíne, nechoď, zůstaň, kempy. Nehni se a střílej, střílej. A toho druhýho, napro. Dobrý. Musíš, věřím. Ne, dobrý. Krása, krása. Oni mají bota. Oni mají bota, no, jsem ti to říkal asi pětkrát, ale ty no, ale ne toho ruskýho, jinýho. Teď jsem ti říkal, že tam mají novýho bota. Ale ty neposlouchám. A ty mě poslouchám. To můžu hrát sám. Já poslouchám. Jak vydírá. Tak co, teď mě tady. To chci jít říct. Kam jdeš opět? Jo, tady jste ve. Hej. Do prdele. Co? Když jste hlásili, tak by to bylo taky fajn. Já bych, že asi chci mát, co? Ale ne, štět hey. Jeden. Jo, sorry. Nejí na to stát za to. Ne. Já si pamatuju. Tam byly dva, dneska jsem hrál dva týpkové přede mnou, já tam vyběhnu z pozoru a dostanu přímo headshot, ty vole. To mě velice potěšilo. Hej. Kde jsi? Tamhle, chápu. Ach jo. Ty vole, jestli se nedostanu, no asi sakra, nevím. Tuka mě dohání. No a nemám tě jak dohnat, je to jedno kolo do konce. Třeba já prostě to, nemám cíle. Vyhrajou. A mno vyhrajou, ale doufám, že to klačnou, jako. Mě dal pusinku. Třeba si tím nám dát tak 10 hlav a bude to OK. Dumet. Já potřebuji rychlý smrt. Uhněte. Ten má přednost. Mě budem dělat. Oh, jeden hit point. Tak to bylo hodně rychlý. Do prdky. A další hlava. Ještě tam je jeden na midu. Horní kata běží. Tři běží horní kata. Já vím, já tady jsem. Nejseš.
Co říkala, že to kdyby si vyhrajou? Dali první kolo. To převený, to převený. Ne, teďka to poserou. Oni to posírají vždycky. Oni mu to může jezdný začátek, jako. Ten multikulty bez nábojů byl velice zabavný. Tak to ten pekáč bude s náma, kterým děláš, jak tam vypadá. Nevím. Okay, to sráví to. Tak nebudeme čekat. Plus on je vystřílel týpek, jo. A tak teď oni, nevím, vole, byli divný. Kubín dostal pistolku. Prost, co jsem to dostal. Tady. Brokovnici. Palonky, ty vole. Tak teroristo, Peky, jestli chcete s náma, tak šup na Steam. Mají na to 2 minuty. Hro, dělej. Tak. Zatím to pustí hledávání, když se do té doby připojí. Tak Pekáče ne. Nevidím. Je na novo. Hele, Payday 2 asi nechci a já těch skinů moc nemám. A když tak, to jsem nějaký úplný low za pár kaček, takže co se můžu koupit. Peky hraje jinou hru. Já chci to. No tak. Já chci to. Já je chci to nějaký... Co? Pekáč s náma chce hrát a pak hraje něco jiného. Tak já na Brundu čekal dneska 2 hodiny, mimochodem, než přijde si kafičku lípat. Ona psala, že přijde v 8, ale... No já vím, ale přišla pozdě. V 8.5. Jo, to jsem strašná. Já. Přišla pozdě, no. Všichni by měli zlinčovat. Že? Jsem musel být po toho hrát s kámoškou, chudák jsem to musel opustit. Určitě plakala. A rozdíl od vás, který jsem tu. Se teďka otírá slzy, chudák. Já nevím, ona se mnou hraje ráda, na rozdíl od vás. Že oni je to mrzí. Co je? Nic, takový hrátky tady. Chcete si je nechat na jindy. Okay. Hej! Díky, pro vám. Hej, to byla ona. Kdy nejde. A ne, nebych jen nechtěl jít. Jsem kvůli vám chcípla. Dobře, ty tak. Jsme právě zjistili, že Kubín... Ne, nezjistili, to už víme. Vy jste radši potrénovali ty střelky, které vám nejdou. Ježiš, já mám všechno nemusím trénovat. To byl Kubín nejlepší vtip. Kos. Tak nejhorší určitě ne. Jdem B. Ne, jdem short. Nebo long. Záleží na bombě, ne? Já si nepůjde psané, jak o co se ne. Tady on chce jít Bčka. My ti to říkám. Aha. Jsme tady byli 3, tak... Kubín věští budoucnost. Hej, já běžím po tvojí hlavě, tak to bylo cool. Já jsem si říkal, jsem se nějak googloval. Sorry. Díky, Kubíne. Chceš i vyhraješ asi nejlepší hráč roku za jejich cenu, ty vole. Fuck off, normálně. Úplně do prdele se střílám. Vyber se. Ty vole, takovou hlavu? Oběma, jsou bezpečí. To nebyla hlava, vole, když se pozná hlava. A už se ti to ukáže. Tako, já vás nemůžu tahat, jako dělejte něco. Ty jo. Kubín, dvě dorážičky. On je někdo zakopnul. Mě viděli, tak radši umřeli. Smíchy umřeli. Brudě vykrádá vtipy.
máš ten vyšvodní, kšt, vyšvodní. To asi stíhne, co? Jak tě to neposlouchá. Ale tohle už je fakt smutný, když Kubín má víc skillů než já. No, když ty nemáš nic. Kam jde bomba? Já mám bombu, ha? Vrm, tady doma, ha. Vrm, vrme, ahoj. Třetí kill, To má dva killy, Žer. Musíme být. To proto já se stačím spánky dole. Pracuji na svojí postavě. To má tři killy. Ale kdo je furt první? Omyl. Omyl je až druhej. Ne, omyl je předposlední. Tak jo. Jo, pizza. Ale abys viděl, tak já jsem dneska jednu pizzu snědla, byla výborná. Takže po brondy bárové mám hlad. Dneska jsem jí dohnala. Jsi říkal, že jsi žral, ne? Jaký hlad? Jo, tak ale taky chodem. Žereš. Teď ty nemáš hlad, ty jsi jedna. Ne, já jsem normální. Nejsto. Tak teď další povedený štip. Prdele, jede na minu. Co je to? Jede na minu? Na midu. Hej, ty krása. Hej, já tady potkám týka, co má v ruce AVPčko a míří do zdi. Tak to chci, ne. To úplně nejpadlo jako AVPčko. A kdy vyhrál on? Tak promiň, ale tak když to držel a měl to tři čtvrtě toho ve zdi, tak pak nepoznám zbraň, vole. To jsi takový expert nejsem. Když poznává podle pažby, vole, konce. Jo, já to pochopila. Ne, s ananasem nebyla. A tam, kde jsme byli, ani s ananasem naštěstí neměli. Proč naštěstí? Pice s ananasem je. Fuj. Neměli tam Havaj, ne? Tak já taky říkám, že je fuj, ale jenom protože... Takže je dobrá, jenom protože bych tě naštoval, ale... Je to fajn. Arena se dobrý, čerstvý, samotný, ale že bych ho musela plácat na pizzu. No ne, jestli v České republice se ženeš čerstvý ananas. To je ono, jsem to dobrý, jo. Dementi! Tak strán. Jakoby nevěle neměl ti to kliknout, tak kliknout za damage. No ono ho to za chvíli kikne, jeli to jedno. Já bych ho kiknul. Budeme hrát bez kubí na sobě, ne, ale velice. Jo, no, to bude pořád umírat. No, brzy. Ty vole, co to bylo? Máme tebe, ty to dostaneš, jak tě znám. Vole, to Barbara, hlava. Lol, vy jste teda tupí. Jak oni se na... Spodní, šel spodní. A to, že někdo má bombu a že ji položí, je vám úplně užitý, protože vy si honíte trika, ale někde na bydlící. Ne, ty jsi ale nekeci je, pokládej. Já jsem už plentl dávno. Dobře, jsem to vysmoukoval. To je na prtele. To je úžasný. Že? Ale ten barák na tebe nevidí, je to dobrý. Pořebované. Ne, ale dobře. Jo, z konzervy je taky dobrý, akorát ho to chce s ničím nevýchat. Já ho nemám ráda ani když se nacpe do buchty. To je vražda ananasu. Proč? Budu jsem zase v to AVPčko. Tak mi ho dej, já ti hodím tohle. Hoď mi ale teď. Tady mám svoji. Pohodě, vstujte se vám ve čtyřech, nikam nepěchejte. Jo, a teď proč bysme spěchali, že jdou pro smrcami. Jako nemám důvod se za nima honit, když jsme u toho.
jsou tak chytří. Hra záda, kde... záda. Na longu záda. A záda je na... Aha, ona to poslouchá, ten kokot. On byl zase v díře jako předtím. Pitu se říká. A já, prosím tě, nemá se ty máš díru. Zase nevím, co je v díře. Já ty, musí ti to říct. Prosím. Hej, nestřejte do něj, nestřejte. Čau, kámo. Mámo, záleží, jaký máš rank. Jestli jsi silver, tak můžeš. Chudák, chudák, to musel být trapný. Bčko, ne. Bčko? Aha. Jak dostat ten knife, ty vole? Už se zahrabám. Jo, máš smůlu, my jsme noobové, tak... Kdo není noob, tak se nemůže přidat. Au, nebejte mi. Já tam hodím dárek. No, tady. A, mám do nás pointu. Vole, kam čumíš? Čau, kam čumíš tenhle? Ne, asi na blbý místo, protože ho to stálo, že? Kde je ten další? Kdybyste mi to řekl, byl bych rád. Tady, tam jedu. Ty vole, pojď sem ty! No, pletno, když tam hraje s Gringou. Hej, kam? Jo, Pepe, tak si pořiď druhý účet. Ale stejně na tom silveru moc dlouho nevydržíš, jestli to umíš, takže... Mhm, ale ono to ještě... Ono to pozná už. I podle toho, jak adresy upočítat. Jsem si pořídil novou myš, ale ten její drát mě se růpe stejně jako ty starý. Možná víc. Simultánní výstřely. Prdel je v pitu, mám jeden životek. Teď je tam po každý a to je to po každý překvapí. A vždycky to hlásíš ještě ty. Kdo říká, že mě to překvapilo? Pravda. Ne, já ho prostě nezabiju. Já mu nedala nic? Ej, kámo, pojď sem. Kde jsi? Pojď k tatínkovi. Vylez. Ej. Ej, vylez. Díky. On vidí, že je tam AVPčka, prostě nemůže pomoct a musí vylít. Ale teď Kubín to přece potahá. Hej. Zatím jsem budeš než ty, tak buďticho. Tak asi. Takže pomoč. Ale mě trochu hra, já tady do jednoho vysypala zásobník a prej nic. Za maminku, za tatínka, za hlavičku. Pak nám povíš, že pohádku ještě budu někdo. Já, Další bude až tady. Jediný, do kterého vysypala zásobník a nic mu nestalo, byl její vlastní spoluhráč na začátku hry. Nebyl to náhodou tak... obrázek na řetě budu dělat nebo něco? Ne. No, fuck you. Na. Tak to ale lám, no tak, já nechci pořád mrtvá. Chceš dát radu? Neumírej. Ne. Čau. Tak za dvě minuty se budu... Ne, za minuty se budu na váha 20 vypadnout. Lalala. Tukan tady kempí. To je skill. Ano, já nemám důvod spěchat, ne asi. To ty na vodku říkají taky. Prosím. Marva, budeš hrát sama. A kam mám spěchat, jako když vím, že hrou si tušma retardama. Jsi taky retard, tak moc nedržkuj. Jo, a ne takovej. Hopity. Přesně takhle se projevuje retard. Hopity. Jde tam není. A, super. Kubín, jo. To hraví. Budeme se bavit o tom, co to hraví.
Ale to je tím, že já jsem se ještě nerozehrála, to přijde. Jo. Abych dřív neskončil stream, než se rozehrál. Jo, no, taky se myslím. No, uvidíme, jako stát se to může. Spíš dřív skončí CS-ko, než se Brindě rozehrá. Začala u CS 1.6, proč se rozehrá? No, to jsem nikdy nehrála. No. Ty se tvrdíš, já, protože to nemám. No, hop. Nechci se ho trefil do nohy. Ani u toho nemůžu ho vstat. To je blbý. Ty jsi takový. Víme ty vole. Blbne, záda vole. Pojď za to. Pojď ještě jednou si tě vyfotím. Tak. Oh, on tě zabil? Který dement? Tak já jsem ho zabil ve vzduchu. Dobrý trest, ne? Hej, pojď. Kubí, než jsi to hodil ty, viď? Koho? Ten oslepující. No, já jsem byl na to byly oni dropli. Já taky. Já jsem neměl. Já jsem ho házel hned, když jsem byl v tom. Ve vratech. Pojď, Bejku, pojď. Dáš. Teď jde rád do zápole. Držu pomale. Já vím, kde je asi ne. OK, Pepe. Jak má pořád to mé AVPčko, pachule, Keren? Tak já neumírám, abych si... Tak začni. ...na památku ho mám víc. Tak to je dobře, že jsem na ně plivla. Jak je zvyklá na všechno plivnout, když to někam dá. Tak to víš, už má něco za sebou. Něco to dělá. Zkušená, zkušená. Teď on se vyslím AVP. Jo. Nejlepší hráč. Šikovný. Tak na mě zabíjí se proti hráči, dokonce zabíjí sám o bombu. Jako správný terorista se umřel s bombou. Ještě jsem měl zahrát Allah Akbar a bylo by to vykonaný. Akorát, že jsi byl jediný zabitej. Tak. Co? Jediná oběť jeho bomby byl osa. Tak to se stává docela často, jestli se dodražený. Pokud jo, tak uděláš. To byl profi granát, tohle. Co? Jsi zabil sám sebe, ty. Kubí, nevole. Tak běž. Zabil tu kanej, tam na rohu byl. Ne, a nebude si tu další, vole. Já to znám, hele. Jo, je tam s AVPčkem. Kuk. Já jsem tam byl ještě dvě vteřiny, co mohu střílet a on že nemohl zaměřit ten. Co ještě to je hajzlo? Ta byl za Tukane aspoň. Ne. Tak Tukane. Trhavo valáka. Tukane plus. Držte ho, nejste zabít. Kdo přišel? Ahoj. Ahoj. Tu kam taková výžírka, já jsem položila bombičku. Mrč. Nebylo to tak. Si vezmu něco tupýho. A ať se nažene ty kily. Je to takhle neba, když to hánky sám. Jak machruje. Ale to myslím vážně. To mi tě to zase přejde. Někdo mi ukradl zbraň. Jde. To je? Hej! Na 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 na. Jsem pořád horší než Kubín, to je strašný. Pojď. Ježišmarja. No tak jak... Aha.
zase tak špatný, že by si na to fakt dalo. Gamere, nemusíš vlejzat. Ví gamer, že nemusí vlejzat, že může těm pustit takový, že on položil tu bombu, ne oni. Je naše, děkuju. Co napsal? Že nejsem horší než Kubín. Pokud jsi nastavila laťku takhle vysoko, tak... Jo, takhle, takhle než se rozehraju, tak mi to stačí. Jak to, že je za mnou? Kubí mi vůbec nebrání záda. Zvarači, ahoj. To je... Já normálně na longu stál asi 5 minut zády, já jsem nebyl schopný. To mu bude jenom 46 a pak šli všechny celý do hřitu. A tenhle je pokosí a chápeš proč, já ne. Kráma, to je síla. Broně jsme se propadli, kos. Nakonec jim přežil jenom jeden, jo? Vyhnul. Je čas začít hrát. 20. Co jsme dělali doteď? No, teďka jsme se tak jako rozehrávali. Já brnděl i rozehrávání, chápu. A bacha, Kubíne. Zde ne, proč už není mrtvý, proč to nezabil? Protože na mě hodil granát, vole, a já dostal další šlepák, vole. Ať jsem úplně v řiti. No. Jednoho jsem trefila. Tím Excalibur si vzal zbraň hodný jeho skill. Co ano. Slyší mi to víc než Kubínovi? Tak to jsem ráda. To ne, ne. Kubín je dneska větší, tak já. Děkuji. Když nevím, jestli to jako od chlapa rád slyším. Proč ne? To je vždycky ne. Tak kdy přijde? Tak jako tak. Mám vkus, ne. Já chci vědět, kde je. To dneska se daří. Tady. Ještě ani jeden dropnutý snímek. Hezčí pistolku, přesně tak, růžovoučkou. To jsem měl taky, pak jsem jí prodal. Ty jsi ale noob. Jde zahodit skin. Jde jenom prodat, ne. Plus, Brunďa mě předběhla. Kubí ne, hoď mi sem na Discord, prosím tě, ať dělat svůj stream. Šimej teren. Brunďa, netrefíš. Ne, trefíš. Je napravo. Proč míříš na tu zítku? Hodím ti akorát multi-twitch. Nekeci mi do toho, ty. Ty si děláš mi to samý. Prté jako dveře. Okay. Tam se může překlikat na mě. Bum, bum, dělej. Zapínám stream, ne? No, aspoň jsem předeběhla toho Kubína. Počkej, já zapnu monitor. Jo, takhle. Možná už je čas. Kubí není na webce. Jsem zklamaný. Kubí nemá webku. Co jsi mi to nabízel teda předtím? Plané sliby. Mi říkal, že vyhrám 16. Palestek kukot. Minus 25 na longu.
Já nevím, ale jako dneska, kde je můj aim, tak asi úplně zprkám. Já dneska taky nikoho netrefím. Jo, ale ty, ale u mě je to divný. Ani ne. Jak jsi tady nečekal. Ale jo, už to začíná jít. Komu? Tomuhle. Oh, ty jsi uznal, to je divný, co? Děkuji já. Ne, ten týpek se se tam válel a chilloval. Ježiš, tohle jsem nechtěl. Pro já nebýt starý ženatej a teplý, tak bych debrudí šel. Tak to spíš mužatej, ne? Kdo? To je jako... To je jedna, kdo? Homosexuál. Homosexuálové jsou furt chlapy, ty no. Tě, já se tady jdu jako pán. Proč jsem si myslel, že už tady jsou naši? Jako pán je docela lichotka na to, jakým způsobem si tam šla. Tenhle to zahrál úplně skvěle a je minus 26. A střílíte po sobě dva spoluhráči, což je velice, velice výzor. Já ho trefila! Jirka zase, vole. Mámo, já myslím, že s náma, když budeš v týmu, tak se rozestřílet vůbec nemusíš. Uh-uh. Máš v klidu Dominik. Času dost, každýho si připravit a pak dorazit. Brenda se začala rozestřelovat už před týmem. Teď je to někde na té stoupající tendenci. Zároveň. Ne, já vždycky, první hra mi vždycky vůbec nejde. Jo. Většinou no, druhá taky a třetí. Třetí tak to většinou druhá a třetí mi trochu jdou, ale čtvrtá už mi zase nejde. To vůbec nejde. Tři dlouhá, jeden spom, ne, tam bude nám nadat. Ne, nechte mi ho. No, ty jsi možná, ty jsi toho kuchnou, ty smrade. Aha, je tam. Je tam. Kdyby radši řekl, kde. Já jsem se chtěl zabít, nevím. Jo, mámo, já tě potahám, neboj. A tátu potaháš taky? Tady víc. Ono kde do mě flashuje by paka. Já nemám nabito ty buzíku. To se upřelala. Brundě, kam jsem tak utekla najednou. Bože, jak to mluví. No, už je tam jenom jeden, tak ho zap. Já se zjem. Ale vůbec jsem mu neublížila, já neměla nabito. Je, já tady mám vidurku. Kámo, kam jdeš? Ahoj. Jupí. Na. Jsi zbůral stůl, ne? Já. On má takovej ten dětskej plastovej. On se vždycky posadí. Já mám ten samý, co budu dělat balony. No právě. Pro děti. Jo, pro mě, Jonáši. Nemáme si říkat buzíci, urážíme Jonáše. Ahoj. Kam jdou? Další. Viděli jste ty killy? Ne. No. Tak byla asi 4 během 5 sekund. Vážně mě trefíš a já tebe ani náhodou. Já si chci dát peso. Pardon. Jsem trošku poutekla Kubínovi. Na Rusko. Jaký mlíko?
Maličko, říkám. Máma tady píše nějaký mlíko. Aha. Tvoje máma? Jo. Nějak, já jsem tě nechal, že jo, nechce už zbrčila. Jo, takhle, já jsi žádnej. Oh, vedle. Netrefí, netrefí. Kdo sem odchodí a odchází? Hej, kámo, co děláš? Šli Bčko. Pokusím se dohnat a to zabíjet. Oh, flash, jaký čura. Mě potom pozvěte, jo. Co děláte? Máma. Se pak připomeň. Jeden Bčko. Ne, dva Bčko. Záru zabednou. Dej mi znát, už nejde. Výborně, výborně jste to zahráli. Líbilo se ti to říct. Já jsem zabil 3 lidi, abyste zabili zbytek. Vy jste to dohráli? Já ne. Ale už to bude. No. Možná. Ej, jaká brný barva, ale. To si hrá. Ne. Jsi schopná horších výkonů, ale tohle je taky docela bo. Jsem si poblet. Pojďte. Halon, jeden. B3, si tam jsou. B3, A4. Já měla pivtovku. Kubí mi potopil loď na B3. Hop. A Tukan zase kempí. Teď já jsem na jejich spavnu. Ale kempí. Tečou mi nervy, vole. Kam tečou? Kam tečou, vole. Ne, jasně. Hezky jsi to vyřešil. Tak, teď... Tam byly 4, vole, se s nima nebudu prát. A tak se mohl zabít, ne? A proč bych je zabíjel, když je to zábava. Jo, to by se nechtělo, aha. Ne, to se nechce. Je to 15, je. Můžu s nima ještě chvilku pohrát. My ještě hrajeme, jo. Ne, ty vole. Já vím, že jsem almighty tukan a zabiju tam 4 týpky na Bčku, ale... Teď se mi zabíjet nechtěl, jak jsem říkal. Jsou tam 5 na Bčku. A já jsem tam měl těžký kulomet, ale když jsem tam ještě noob. Šikovný. Proč jak? Dobře, tak mám říct, nabych jsem tam noob. Jo. Prostě si přiznej, že jsi noob? Prostě řekni, jsem noob a je to, budeme spokojení. Tak jsem noob, jo. A co jste vy, když jste ještě horší než já? Podívej tu hlavu, viděl jsi? No, vole. Ten, co měl 5 HPček a teď mu trefí hlavu, no. Proto se nehýbal. Já to přežila. Vyber. Zabítej někdo, prosím. Hej, Kubi, nezabij, dám ti 10 korun. Pozdě. Mě 19. Jsem to sám další úrovně. Jsem povýšen. Na majora. Jo, hej, já mám ve vodku mám majora v tanku. Jo. Ano. Jo. Turecky umím určitě. Prýně mi nadávej, jo, aha. Dohráli jste. Stejně tam píše něco o banánu. On mi napsal fuck a beru to jako lichotku, když mi napíše, že jsem fuck. Nechcete dát jinou mapu? Jo, už jdu. Pozvěte mě někdo, prosím. Prosím, dáme ňuk. Nebo Aztek. Takže terorista, máma, tu koukám, že Peky se na nás vykačlal. Pepo, Pepe? Čau. Máma jede. Čau. Tak se zasekla hra. Jak se tam naskákali sami. Aj, terorista se nám nevyšel. Tam je miráž nebo něco takového. Tak já půjdu, jestli chcete, abych šel. Ne, tak se pak nějak střídáme. Tak se vystřídáme, Kubí, neslyšíš?
Ale já už teďka takhle tady nepřehodím mapu, ne? Přehodíš. Dole. Nastavení hry. Vlevo dole. I slepej by to viděl. Nastavení hry. Slepej by to neviděl právě. Kubine, koukni vlevo dolů. Vidíš tam nastavení hry. Vidím. Asi slepej to vidím. Hele, Jonáš to odhalil, ten se nám tady píše v turecky na streamu, tak šmíruje, jak hrajem. Nevadí. To je dobře, aspoň se to naučí. Ale když bude koukat na tebe, tak moc ne. Proč budeme hrát Miráž, jako? Děláš prdel. Pusto, Miráž jste Miráž, tak máte Miráž. To je ta nejhorší hra. Ta mapa. Inferno, to je úplně jedno, co tam dáš. Kterou musíš mít skill. Dej Inferno, nebo Aztek, nebo Nuke. Inferno je dobré. Dej tam na výběr třeba 5 map. Můžeš, proto. Můžeš. Just do it. Proč barva, vole? Zkusíme tohle. Ježi, tam naháže úplně něco. Ježišmarja. Na cobblestone, vole, tam netrefí ani na to, na plant. Co ne, no. Hráč pro kubínce nemůže zúčastnit. Ty máš vyčerpaný kompetitivní kubíne. Jak vyčerpaný? Kolik jsi dneska hrál? Teď s váma dva. No. Jestli jste oba dva vyhráli, tak to je v ripu. Jo, no, kubí ne. Tak teror chtěl hrát, tak. Máme tě rádi, ale ahoj. Jak opustím lobby, prdele. Tak, Kubína. Teď jsem málem vyhodila Tukana, protože Kubín vyskočil na poslední chvíli. Vyšel, že by si měl vykopat. Tak, a kam jsi zbyl terorista, teď tady byl? 20 hodin nesmím hrát. Mě tady píše hmen. Asi seš moc OP, no. To je špatný. Já vás budu stalkovat. Teď to děláš celou dobu. Hele, otevří deník. Identifikační karta. Oh, ty krásy, já jsem to měl nikdy. Teroristo, neskoč si sem. Brndě barva, vole, ti hrá, normálně. Už to už. Ne. Kalej! Teroristo. Operace breakout je to dobrá. Běží to nějaká operace? Asi ne, že? Nějaká operace? Takových operací tak běží v nemocnici, by se zdivil. Dřív v CS-ku byly takový operace každou chvíli. Takový chujoviny, Brunďo, to neznám. Máme dát delay na 12 hodin, jo? Šup. Hej. Ještě Brunděba. Terorista. Dobře, no tak počkáme. Ještě zapíná. Už asi 20 minut. Akorát nám utek z Discordu. Za toxikem. Jo, který a já zase nemám ty posraný práva ho vrátit zpátky. To nevadí. Ještě, že je nemáš, to by se tam přihazoval. Jo, aby se mohl zúčastnit, musí dosáhnout úrovně profil. Ahoj, terorista. Lidi. Hej, tak teroristu vyhoď. Tak teroristu protože... taky vyhazujeme. Tak a můžeme to už krečně pustit, prosím. No. Teroristu musí si odehrát aspoň dvě hry nějaký. Ne, dvě hry. Dosáhnout dvojí na druhé úrovně. Prudibárová, no, tak to je chvilka, řík na začátku, to jde rychle. Dávej kobl. Prosím bože, já chci umřít. Hlavně, to není kobl, ty vole. Já tu papu vůbec neumím. To neumí nikdo. Brondibárová, vole, ta netrefí ani na to. To je schválně, protože já neumím žádnou. No nezáleží, ale jako třeba dost většinou hrajou ty, co to už umí. A za aut to hrajou úplný noobové a tak. Ale v klidu. Prostě to budeš hrát taky, že jsi taky noob. Tak a já se jdu podívat, jak vypadá mapa. Hej, brzdí barva, jdeme si, já si to jdu ukázat, pojď sem, jde si. Jo, tak já běžím na druhou stranu. Ne, to je kabl, jo, ty krám. Hej, brzdí. Ne, fakt, koukej, hele, tady poběžíš. Brzdí, vole, tam se vůbec nechodí. Tady to poprvé, co šel někdo tuhle trasu. Ale tady se chodí na Bčko. Pojď sem, já ti jdu ukázat.
Tady se kryje odsaď. Odsaď sem se střílí. Nebo spoza tady. Tam. Chápeš? Jasně. A dejte si ten mobil od toho. Máme zase kubína. Kubína, vole. A zbytek nepotřebuješ vědět, protože jsi to jak lamá, nic. Já tady vím, že někde to okno. To časem najdu, kde mě někdo zabíjí. Jo, to je tady. A už by to mohlo pustit hru, ne? Vole. Zabil jsem slepici, to je taky kill, ne? Jo. Když zabiješ brvý partia. Aspoň budu mít večeři. Já nejsem slepice. Bude nějaký hlasování. Tyhle, ta mapa je úplně přidělaná. Od toho, hey. Co to bylo dřív. Že mapu. To fuck, kde je, vole? To je fakt nějak tam, kámo. Ty vole. Bčko půjdou všichni, ne? Je blbost, aby šli Ačko. Oni tě sledují, tě tak se ukáž. Jdem na Bčko, jdem. Já stanu na Ačku. Oni nepůjdou Ačko, vždyť. Mě nesleduje, vůbec nevím, kde jsem. Hej, Brnjo, tady si stoupni. Sem si stoupni. Ty jo, tady je jeden. Ty vole, aaaah! Jich tady za mě nějak moc. Ty před Ačkem. Já se čekám, až bude po tobě. Mlíko málem. Je tady, bacha, vylez. A zab ho, zab ho, zab ho, zab ho. Běžím ti. A sklapí. Pomoc, Brnjo. My jsme. Běžel jsem pomalu. Jo. Je tam, ne, ne, jo. Ty vole, tady, no, v pekle. Takhle je tady všude, ale takhle. Ježiš, sorry Pepe, já nestím. Jde takhle? Já mám 6 nábojů, jdem, takhle? Jde takhle? Tady? Čo? Chceš teka? To už jedna. No, vidíte, jak to jde. No nic, tak já si řeknu stream, když to ani nemůžu hrát. No to asi no, ne. Tak kdy hrát něco jiného, ne? To byl Minecraft. Brunďo tady nechoď. Tak ho streamuj. Mhm, dík, nechci. Tady asi Bčko. Už jde na B ze zádu.